Ahoj, vítám vás u nového rozkecána. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska si rozebereme klasicky témata, co se staly za uplynulý týden. Vilko, pojď nám říct, co budeme rozebírat. Tak začneme pánom Primulom a jeho návštěvě na fotbalovém zápase. Dále tu máme Maguire a Lindelofa, tu budeme riadne vytočení po prvých dvoch témach. Následně tu máme nového manažéra Dortmundu, Klopa, Upamecana, Artetu, Gundogana, Eru, v ktorej žijeme, respektíve žijeme v jeho ére, čiže Gundo, Real Madrid, Angelino, Mourinho a Alexandre Pato, 10, respektíve 11 tém, ale všetky vyzerajú byť akože veľmi zaujímavé, respektíve také o tých väčších tímoch a také, že dá sa tam aj rozkecať, čiže začneme pánom Primulom. Je to česká téma, dalo by sa povedať. No, môžem tak povedať, o čo tam ide. Pán Primula je vlastne, to ako iste viete všetci, bývalý minister zdravotníctva, ktorý bol odvolaný práve po tom škandále, kedy vychádzal z reštaurácie, ktoré mali byť zatvorené, bla bla bla, to všetci poznáme. No a momentálne bol vlastne poradca pána Babiša, čo sa týka lockdownu a koronavírusu. Pred pár dňami vlastne navrhoval tvrdší lockdown. Momentálne neviem, aké máte pravidla v Česku, ale dokonce dneska ráno, nebo včera ráno, my to nahrávame v pátek, ale on ve čtvrtek ráno navrhoval jako tvrdý lockdown. Nebo nevím, co přesně navrhoval, protože z té politice nejsem úplně zběhlej, ale vím, že ve čtvrtek ráno navrhoval nějaký jako zpřísnění opatření. Nevím, jestli to byl tvrdý lockdown, nebo co konkrétně to bylo, ale bylo to 100% jako zpřísnění současných opatření. Je to tak. No a večer jsme ho vlastně viděli na zápase Slavia Leicester, který vlastně Slavia remizovala s Leicesterom vlastne 0-0, no a videli sme ho tam. Ako sa tam dostali, ja neviem, pretože štadióny sú zatvorené, ale asi cez nejakú výnimku, nejaký hráme sa na niečo, čo, že my môžeme, ostatní nemôžu. Jako asi takhle. Nejako takto, pretože ako sa tam dostal? Hele, takhle, co je potřeba jako říct. Tak, měl ten test, jako negativní, že nějak 2 hodiny před zápasem se dělal negativní test, měl roušku s respirátorem, takže to všechno jako OK. Ale to, jako aby jsme to prostě nebylo úplně jako jednostranný, tak tohle je potřeba jako mu nechat, že tam jako neběhal a víš co, nekašlal na všechny. Takže tohle jako měl, ale nic to jako nemění na tom, proč kurva tohle nemůžu udělat teda pro všechny. A nebo proč zrovna on, ty vole, tam musí kurva jít, ty vole, víš co. No právě, že to, že mal negativní test a blablabla, to všetci fanúšikovia Slávie mohli povedať, že aj my si urobíme testy, dáme si respirátor, budeme sa keď možno každé druhé, každé tretie miesto, ale chceme byť na futbale. No jasne, a přesně tak to jako mohlo jako vypadat, že jo. A jako já chápu, že tohle, že asi by to nebylo nejlepší řešení, aby se teďka pustili lidi na stadion skrz to, že by se to šířilo a tak dále. To no akceptuju, jasné. Já neříkám, že by se mělo jít teďka na stadion, přestože bych chtěl. To ani já, to s tím těž nesouhlasím. Je to ano, hrubím se z pohledu fanoušiku, že proč on tam mohl být s tím testem a proč já jsem tam nemohl být, jako já nevím, permanentkár, celoživotný fanoušik Slávie a tak dále a tak dále. No, no právě, ale to je ten problém, že jako ani jeden z nás neříká, že by tam měli jako jít teďka fanoušci, ale co tam dělá ty vole člověk, který, ty vole, na fotbale jsme ho viděli jednou a to bylo ještě ve školce. A druhá věc je ta, že on je prej fanoušek Slávie, že prej fandí Slávie dlouhou dobu, ale to je úplně jedno, prostě když dáváš takovýhle, dejme tomu, opatření, kde zavíráš ty vole lidem, ej, a víš co, a nám to ještě může být jako uprdele, my se jenom nejdem podívat na fotbal, i to mě sere, ale vem si lidi, kterým zavřel ten borec prostě svým opatřením, jim zavřel ty vole business. Víš, zavřeli jim podnikání, ty lidi ty vole jsou třeba v krizi a tak dále. A teď ty vole takovýhle píču se kouká na fotbal a směje se tam, víš co. No právě, to jde o to, že člověk, který něco také jakože navrhuje, tak by mali člověku jakože ostatným lidem vzorom. No že jeho tam právě, že neuvidíš a podobně. A potom ľudia, potom respektive politici, alebo někdo se stěžuje, že ľudia kašlou na opatrenia, keď právě ty osoby, co jich navrhují, respektive co jsou za prísnější věci, to nedodržují, respektive nejdou vzorom. Tak jasné, že potom ty bežní ľudia prostě jsou z toho nadrbaní, že nemůžu jít tam a tam a tam a ten může a hoci on by mali vzorom. Čiže to je asi taká celá pointa toho všetkého.
A není to první případ, že jo? Předtím byly zavřený restaurace a on v klidu si do té restaurace zašel, protože může, víš co? No, no právě, to jsou také věci, co by se dělat nemali a právě ty politici by mali vzorom. Čiže to je, jako jak jsem to viděl, jsem se strašně rehotal. Lebo vím, že ještě chlapci do Bayernu to písali, protože tam jsou fanušikovia Sparty a nevím, či ještě akých týmov, ale hlavně vím, že Kuba vlastně fandí Spartě, tak jsem se na nich rehotal, že keď jsem to viděl, že ty vole, oni taky, že fanúšikovia českého futbalu, hoci neslávia, ale vidia ho tam na tom zápase, tak ich musí asi rozdrapiť, no. Ty pičo, to je úplne šílený, jako. A pak chceš, aby niekoho brali jako vážne, že jo? No práve, to je neskutočné. Ale to je úplne jedno, kámo, kdo tam víš, co je. To už sa vymienilo snad tretí minister zdravotníctví, nebo co to bolo, a všichni proste tam dělají jenom hovna, víš co. A pak si vyber, běž niekoho volit, víš co, to je jako úplný bullshit. Je to tak. Dobrý. Serem na to, je to pičus. Conclusion, je to pičus. Je to tak, vole. Pojď Garyho. Gary Neville. Maguire a Lindelof nedokážu hrať spolu. Bývalý dlhoročný obránca Gary Neville priniesol svoj pohľad na súčasnú situáciu v defenzíve Manchester United. Lindelofov problém je Maguire a Maguireov problém je Lindelof. Mimochodom, o Lindelofovi si myslím, že je dobrý hráč. Výborne číta hru, hodnotím ho ako dobrého obrancu. Myslím si, že keby po jeho boku hrá Rio Ferdinand alebo Virgil van Dijk, boli by úžasný pár. Problémom je, že po boku Harryho sa mu nedarí. Klub investoval do neho 80 miliónov libier, takže budú musieť niekoho vedľa neho postaviť. Viktor však po boku Harryho nehrá dobre. Na ihrisku musia byť viac agresívnejší. Tiež musia preukázať trochu nervov a zvýšiť hlas, pokiaľ za sebou vidia veľa voľného miesta. To je to, čo majú najlepšie týmy. Maguire je skala, zaplatili za neho obrovský balík peňazí, hrá každú minútu. On je ten, ktorého budú neustále hodnotiť, takže musíte pre neho nájsť vhodného partnera. Musí to byť niekto s fyzickým profilom Bajího. Teda niekto, kto je silný, rýchly, dobrý vo vzduchu, dokáže pokryť Maguirea v súbojoch jeden na jedného, ale zároveň sa dokáže vysunúť a hrať trochu vyššie, povedal Gary Neville. Myslím si, že katastrofálnu obranu United sme videli v posledných zápasoch, kedy sa proste hralo proti West Bromwichu, Sheffieldu a neviem komu každému United tam stratili. Everton a United tam stratili nezmyselné body. Ako Maguire a offsideová línia tomu akože vôbec nič nerozpráva, Lindelof a vyhraný osobný súboj tomu takisto nič nerozpráva. Neviem, katastrofa, s takou obranou sa nedá nič uhrať. Ty vole, 10 bodov strácame na City, pretože sme stratili body s trápiacim sa Evertonom. V poslednej minúte stratili sme body, ty vole, so Samom Allardyceom a jeho antifutbalom. Stratili sme body so Sheffieldom. To takto sa nedá utočiť na tituláne alebo konkurovať City, to je nemožné. A všetko skrz hlavne tú obranu, pretože OK, možno sme proti, neviem tomu, Sheffieldu gól nedali, alebo dali jeden, teraz si nie som istý, ale ty vole, nemôže ti dať gól Sheffield, alebo kto tam bol vtedy, to je absolútne. A zvlášť po takých hrúbkach, to keby bola nejaký protiútok, alebo nejaká náhodná vypracovaná akcia, po prípade ešte roh, dajme tomu štandardka, že tam niekto padne. Človek si povie OK, ale po hrubých chybách, ako ten gól, čo Lindelof tam prehral osobný súboj, OK, akože útočník mu zakryl oči aj, že možno to mohol pískať ako faul, ale proste keď už, keby to bol prvý súboj, čo prehral Lindelof, tak povieš OK, tak ho fauloval, že debil rozhodca, že to neodpískal. Ale keď vidíš toho Lindelofa prehrávať súboj za súbojom a ako z toho padajú góly, tak už je to úplne jedno, či ho fauloval alebo nefauloval, proste ten Lindelof zase prehral súboj. No jasne. That's it. A hlavne tohle zase tam byla taková menší éra, listopad až leden, kdy hrál jako Lindelof relatívne ako dobře. Aj Maguire. Aj Maguire, no. Ale tak Maguire akože, jako stop, jako nejsem přesvědčený o Maguireovi, ale je 100% mnohem lepší než Lindelof, na kterého jsem extrémně vysazený. Já nechápu, jak ten borec může hrát stopera. To teďka právě chvíli tam neprohrával tolik těch soubojů, nebo nebylo to tolik vidět. Možná se na ní tolik netlačili, ale ono stačí tyve tam na ní posadit někoho, kdo do něj trochu strčí a on prostě... Mně někdy přijde, jak kdyby to byl borec, který právě vyšel z dorostu. Víš, že 16-letý kluk, který má všechno kromě síly. Souhlasím. Protože on je jinak fakt výborný hráč, jakože Lindelof. On je na tom technicky výborně, skvěle čte hru a všechny tyhle věci má fakt jako jako vysoce na standardní úrovni. Jenom se bojí do souboje a když už do něj jde, tak ho podle mě on z 10 soubojů 8 prohraje. Já souhlasím. Jako neuvěřitelný stopera úplně. Já s tím úplně souhlasím a i ten útočník toho West Bromu, on teraz nevím, se volal Dianganga, alebo
nějaké také jméno, To je borec z West Hamu, nebo hra, já se ho pamatuju z West Hamu ještě. A to je navíc, to je navíc křídlo, by the way, to ani není klasický útočník. Ale prostě bylo vidno, že je silovo někde úplně jinde jako Lindelof a čo je podstatné, vysloveně sa lepil na toho Lindelofa. No. Ako vysloveně. A s takým hráčom, ty vole, no predstavte si, ako Lindelof brání toho Lukaku a napríklad, ktorý sa na neho stále nalepuje. To je bez šance, aby taký hráč ho vôbec zastavil. To je nemožné. Za mňa Lindelof čisto stoper proste do Barcelony. Tam majú takýchto stoperov, že proste čo sa boja ísť do súboja. Langletov, Erika Garciu chcú kúpiť, mali kedysi tiež takýchto futbalistov, že technicky sú na tom výborne, dokážu prihrávať a podobne, ale do súboja s nimi ísť môžeš. Neviem, takéto niečo mi to príde, no ale to je katastrofa za mňa Lindelof. No, jo, určitě jako souhlasím, no, určitě jako souhlasím. Ten Maguire ještě se dá nějak akceptovat, jako ani o něm nejsem úplně jako přesvědčený, jo. Za mě nejlepší stopeři United jsou Bailly a Tuanzebe, akorát jsou oba furt zraněný. Mm-hmm. Ale ještě jako OK, že ten Maguire má svoje chvilky. Jako za mě ku Maguireovi někoho rychlého, rovnako silného a může to být celkom dobrá dvojice, protože Maguire, já jsem si právě před tímto podcastem ještě pozeral statistiky Upamecana, protože dnes nahráváme podcast o Bayerně, tak dával jsem si do toho porovnání nějakých dalších 5 stoperov a vždy tam dám Maguire, protože Maguire, ak něčom vyniká, tak to jsou také ty výpady, že on dokáže s tou loptou běhat dopredu a robit ty výpady, tak jsem to dával do porovnání. No a Maguire je podle mě v tomto výborný, ale fakt potřebuje někoho k sebe silného a hlavně rychlého, protože Maguire rychlost nejde dokopy, čiže a zase Lindelof, aby byl nějaký závodník, povedzme si upřímně, to těž nie je. No to ne, no a hlavně on toho soupeře doběhne a pak ten souboj stejně prohraje, takže to je úplně jedno. No právě, čiže Maguire je těž velmi dobrý na lopte, dokáže robiť brutálne výpady do zálohy, tak keď až do útoku, prostě vidím, jako Maguire prostě chytí tu loptu a on ju vyvezí a v tom je výborný, jakože fakt klobúk dole. Ale prostě potřebuje tam někoho rýchleho vedle seba, kto vlastně ještě vyhrává súboje a lopta mu nerobí problém. Čiže zase nehledáme Zumu, ale hledáme fakt, možno aspoň toho Bailleho. Fakt zdravý Bailly by mohl být velmi dobrý. Jo, a keď já mu osobně už neverím a já taky někdy jedna ruka tu, jedna noha, někdy ty jeho výstrelky, nechápeš, že jako to zahral, protože fakt on kontrola těla žiadna podle mě. Hej, to ja proste keď vidím Bailleho ako niekedy neviem, odkupuje alebo niečo robí, to je úplne nekontrolované pohyby, ale jo. Akože Bailly all the way vedľa neho, čiže ja súhlasím s pointom akože Neville, ale o stoperovi snívam už koľko? 2 roky? Odkedy vlastne prišiel Maguire, tak asi snívam o ďalšom stoperovi, pretože videli sme, že Lindelof na to absolútne nemá. Jonesovi a Smallingovi a Rochovi a tiež na to nemali a Bailly, Tuanzebe sú stále out, čiže ak nepríde teraz v lete stoper, tak ja už sa asi zakopem. Jako jo, a je to vidieť krásne u City. Ja si myslím, že být jednoho fakt jako kvalitního stopera, tak United teďka hrajú s tím City o titul. Súhlasím. Je tam teďka 10-bodový rozdíl, což už je hrozně moc. Kolikát je vůbec kolo už? 24? Ono se tohle vydá trošku později. Jo, 24 kol máme za sebou, to nahráváme v pátek ráno. Čiže možná 25, jak to počuji. Možná 25, no, ale je to fakt obrovská škoda. Je to obrovská škoda, no. Ten stoper je fakt jako je to prostě škoda, no, že nepřišel někdo jako další. Souhlasím, jinak ten tým United je jakože na velmi dobré úrovni. Jo, tak my jsme od začátku sezóny se bavíme, že směrem dopředu je to prostě masakr. Jo, jenom to, co jako mě osobně překvapilo, bylo fungování obrany během listopad, prosinec, leden. Že to mě fakt jako překvapilo a v momentě, kdy 3 měsíce fungovala obrana, tak United byli první. Víš, tam není, my už na začátku sezóny, když United byli úplně v prdeli, tak jsme říkali, že mají nejlepší ofenzívu v lize, nebo jednu z nejlepších ofenzív v lize. Že jako ta ofenzivní čtveřice, která tam je, když tam zandáš Cavani, Rashford, Bruno, Marcia, Greenwood, sorry, tak jakoby to je, a plus máš ještě z lavičky Marciala, že jo. Což jako není úplně nějaký express, ale jako na lávku v pohodě. Takže ta síla je fakt jako obrovská, plus ze zálohy ti to tam sází ještě Pogbič, jo, takže ta ofenzivní síla je fakt velká, ale
defenzíva prostě, no. A do toho, aj zlepšené výkony v strede pole od McTominaya, ktorý hrá výborne, Fred hrá výborne, akože OK, možno ti tam nebudú dávať tie úplne že kolmice, aj keď včera Fred tam dával takú jednu kolmicu proti Sociedadu, ale vyslovene to nie sú, nevynikajú v tom, ale proste odmakajú tam brutálne veľké množstvo práce, kilometre, strašne veľké vo vysokom tempe, do toho Luke Shaw, ako povedzte mi, bez randy, Luke Shaw aktuálne, no neviem, či nájdeme veľa lepších backov v Premier League. A to by som ho na začiatku sezóny radil možno do druhej desiatky ľavých backov. A aktuálne, ty vole, ako nehnevajke sa na mňa, ale čo tam ten borec vystraja, ako on zapracoval na podpore útoku centrovaných loptách, vidí on toľko kvalitných centrov, dokáže v poslednej dobe kope štandardky, akože brutálny progresov, nezraňuje sa, no akože výborné, čiže aj Šova musíme rátať ako do ofenzívy. Určite. OK, Fan-Bissaka už je defenzívnejší, ale to zase tak nemusí vadiť, aj im City pravý back je Walker, ktorý do ofenzívy neurobí nič a nikto si nemá problém. Čiže nemusí to byť vyslovené, že ešte aj ten druhý back musí byť nejako ofenzívny, ale fakt tam chýba jeden stoper, trošku lepšia organizácia, De Gea opäť urobil pár takých zákrokov možno, čo by mal chytať, nechytil to, čiže toto možno trošku vyriešiť a ten tým je vynikajúci. Souhlasím, no, souhlasím. Inak, jak vôbec včera chytal Hendo? Měl tam něco, nebo vôbec nic? Asi ani nič, že som pozeral nejaké 60. minúty od 7. do 60. a nejaký zákrok tam asi nemal, teda čo som pozeral ja aspoň. Nič také, na čo by som si spomenul, že by tam niečo fakt vyslovene chytil. Možno potom áno, ale čo som videl, tak nič. Jo, ešte, to je sice mimo téma, ale jak som sa ptal na toho Henda, pretože som práve včera nekoukal United Sociedad, som koukal Leicester ze Slaví. A jenom ešte takhle, teda jenom v rychlosti som chtiel mega pochváliť Slávy, pretože vím, že do nejaký 70. minúty už im jako došla fíza a už to nebylo takový, ale ty vole, Leicester nastoupil v totální full sestavě, jakože tam byli na úplně to nejlepší, co mají k dispozici, tak měli, hráli nejlepší hráči Madison, Tillemans, Vardy, Barnes, Soyuncu a tak dále, prostě Ndidi hrál fakt jakože to nejlepší, co mají k dispozici, tak hrálo. Jediný otazník byl pravý back, kde hrál Amartey, ale Ricardo Pereira se teprve vrací po zranění, takže vlastně ten tam taky teďka hraje jako pravidelně. A Slavia hrála fakt jako skvěle, za mě první poločas byli normálně lepší, mohli vyhrát a třeba takový hráči jako třeba, myslím, se jmenuje Lukáš Provod, o tom si ani nikdy neslyšel, ne? Já nikdy. Kámo, ale co on dělal uprostřed hřiště? Ty vole, jako fakt výborný, jako extrémně silný v osobních soubojích, neprohrál skoro nic, zároveň i jako dost kvalitní na míči, že já úplně říkám, ty vole, jako fakt, on byl podle mě jako nejlepší hráč na hřišti Provod. A já jsem ho viděl hrát možná asi poprvý, že já jsem ho, nebo jestli jsem ho předtím někdy viděl hrát, tak jsem si ho jako ani nevšiml, že hrál. Ale včera, jak jsem ho viděl, tak ty vole, ten hrál úplně jak král, kámo, vyhrával všechny osobní souboje, dokázal to konstruktivně rozehrát, takže jako mega zajímavý. A třeba pravý back Slavie, myslím, že se jmenuje Tach, nebo Tap, já se podívám, jak se jmenuje přímo, a ten taky brutální, tyba. Ten jako podle mě nebude dlouho ve Slávě, ten pravý back. Toho si dovedu jako velice rychle, a to, je to Dán, jmenuje se Alexander Bach a odehrál 8 zápasů, takže je dost možný, že přišel teďka někdy asi v lednu do Slávie. Jo, má tady jeden zápas v Evropské lize, což je tenhle, asi jo, pravděpodobně přišel jako teďka v lednu a je to ročník 97, tak on už není úplně ale mladík, tomu je třeba 23. 23. Jo. Kámo, ale ten hrál úplně jak král, ty vole, jakože já jsem čuměl, tak jako mega dobrý a jeho si dovedu jako velice rychle představit někde ve větším klubu. Já si myslím osobně, že včera skauti z takých těch týmů, nehovorím, že nejlepší, ale v úvodzovkách druhého sledu, myslím, že mali Slaviu na radare. Protože vidíme, čo napríklad vystrája Coufal so Součkom. A proste už keď máš, akože určite o nich sledovali akože aj predtým a podobne, ale už keď sa dvaja hráči tak osvedčia v tej lige, tak už si povieš, no ty vole, tak ten štandard tej ligy, alebo ten štandard, čo predvádzajú, tak je šanca, že už proste ho asi dokážu aj z takejto v úvodzovkách iba z českej ligy, potom ukázať aj jednak na európskej scéne, čo opäť akože potvrdili, ale jednak ho dokážu aj ako individuality, akože zopakovať tej najlepšej súťaži, pretože Slavia ako celok je výborný,
Ale potom tie, ich zaujímajú tie individuality, ich nezaujíma, že tam je 11 hráčov, ktorý spolu dokáže hrať, ich zaujímajú individuality. A keď už vidia potom, že Souček, Coufal dokážu aj individuálne proste ísť a presadiť sa do tých vyšších lík, tak myslím si, že kamo, už ani ostatní týmy sa nebudú kamo. Báť. Víš, nejenom prosadit, Souček je jeden z nejlepších záložníků Premier League momentálně. Jako no a Coufal na tom wingbackový hrá tak tiež parádně. Ako ja sledujem, tak čítam si tie akože weby, respektíve tie komentáre od West Hamu stránky, pretože teraz ma tak zaujíma viacej, tam mám, je tam Souček a Coufal. Oni sú z Coufala úplne hotoví, povedali, že toto za 5 miliónov dostali, alebo za 3, alebo za koľko, úplne sú hotoví. Ako vedia, že už má svoj vek, že má 28, ale za takú smiešnú sumu, úplne sú fakt zo Coufala hotoví, akože Souček je hviezda. Yeah. Ale Coufal je taký ten hráč, čo možno si ho veľa ľudí nevšimne, veľa ľudí ho v Anglicku ešte ani nepozná, že on hrá fakt dobre a že taký hráč tam je, ale fanúšikovia West Hamu sú z neho hotoví. Čiže podľa mňa už aj tieto týmy už budú častejšie možno sledovať výkony nielen Slávy, ale aj ostatných českých týmov, pretože ako náhle už vedia, že tí hráči na to majú kvalitu, že proste fakt sa dokážu presadiť v týchto ligách, tak už sa nebudú báť možno v úzovkách zariskovať, že OK, hra je dobre v tej európskej lige, ale je to stále iba jeden zápas, že presadí sa tu u nás v Nemecku, presadí sa u nás v Anglicku, no ťažko povedať, no tak a kašleme na neho. Ale teraz... Jako ja si myslím, že hráči Slávie by měli chodit primárně do Anglie, protože ten styl, jakým hrajou, tak jim Anglie bude sedět ze všeho nejvíc. A to se ukazuje i u Součka s Coufalem. Že víš, že ten styl je fakt fyzicky jako hodně náročný, co hraje Slávie, a v té Anglii, myslím si, že je to nejblíž Anglii prostě, že třeba do Španělska bych se úplně jako netlačil, no, že je to tam trošku tak jako aktuálně docím. Víme, že v Anglicku se hraje prostě trend toho high intensity. A to je právě to, co hraje jako Slávie, že jo. A určitě včera 100% byli skauti, nebo pokud tam byli skauti, tak spíš jako sledovali jako online. Ale co se týče, tak třeba určitě toho Simu sledovali, že jo? Ten mladý, ty vole, tomu je snad 19 nebo 20 mu, Ako to určitě ano, ale myslím si, že aj právě, když jdeš možno aj za iným cieľom někoho sledovat, tak možno ti tam někdo udrie do očí a už ho máš na radare. Kámo, určitě, jako jestli včera koukali na toho Lukáše Provoda, tak si myslím, že jako spoustu týmu ho teďka jako začne, nebo spoustu scoutů ho začne sledovat víc, protože fakt byl výborný. A to stejný ten Alex Bach, jako na tom pravém beku, že... A ten Sima jako taky nehrál jakože špatně, ale nebyl jako nějak výrazný, ale ten Bach a Provod tak hráli fakt jako výborně, no, že to... A právě Anglicko s týmami, jako je Southampton, jako jsou podobné Brightony a podobně, tam by mohli lovit v vodách, po případě potom aj také týmy, jako je West Ham, sice oni nehrají možno nějak vysoko intenzivně, ale je tam důležitý work rate, je tam důležitá prostě fyzicky, jakože prostě makať, drieť pre to mužstvo, OK, možno hlbšie brániť, že Slavia nie je tak zvyknutá brániť a podobně v tej svojej lige alebo v európskej lige, ale prostě ti hráči mají work rate, makají, drú a prostě to potom cení také týmy jako právě ten West Ham a podobně. Jo, souhlasím. Děkuji, jak jsem včera viděl Slavii, tak si říkám, oni v klidu můžou hrát Premier League. Samozřejmě, protože já jsem je viděl naposledy prostě proti Chelsea, jsme je viděli, že jo, a oni prostě byli lepší jak Chelsea. Tentokrát to nebylo jako tak dobrý jako proti Chelsea, protože tu Chelsea, to jak jsme se fakt koukali, tak oni fakt byli lepší jak Chelsea, oni sice prohráli, ale prostě byli lepší. Teďka s tím Leicesterem to bylo vyrovnaný, spíš bych řekl, že Leicester byl jako o něco lepší. Ale furt to byl Leicester, který je v laufu, mají formu jak hovado, nedávno teďka sundali Liverpool a hráli v totálně full sestavě se všema hráčema. No. Takže jako já jsem trošku skeptický, popravdě, že nedokázali by to možno dávat jakože zápas od zápasu. No jasně, tak jako nemyslím tím, že by tam měli hrát o Ligu mistrů, to samozřejmě jako ne, ale nemyslím si, že by měli prostě problém se udržet jako vůbec. Když to srovnám Slávku a ty týmy, které jako jsou v Anglii, víš, jakože ten, co hrajou jako v tom druhém sledu, tak jako samozřejmě záleží finanční možnosti a tak dále a hlavně je to hodně, hodně jako Trpišovským, že jo. To je jako, že on tomu dal systém, prostě on tomu dal smysl. No, já si jakože Slaviu nesledujem, ale pan Trpišovský, čo tak jakože registrujem a víme, jakože ta Slavia jako hrá, tak to víme, tak je prostě taký manažer takej tej novej nemeckej generácie, pretože keď sa pozrieme na tých nemeckých manažérov, tak všetci tí Nemci začínajú hrať takýto futbal v Rakúsku. Yeah. Proste, asi neviem, či poznáte, ale príbeh manažéra, ktorý trénoval, myslím, Liefering a potom ho vzalo Barnsley.
a hrajú tam takýto futbal, respektíve hrali tam, už sa tam ten manažer vymenil, on išiel teraz trénovať niekoho iného, ale proste všetky tie rakúsky manažéri a vidíme Nagelsmann a Rangnick a všetká tá celá, práve Rose, o ktorom máme ďalší. Ako? Hasenhüttl a ten Rose, alebo ak sa to vyslovuje po nemecky, neviem. Všetci to manažeri hrajú takýto futbal, že je proste vysokointenzívny, fakt tam sa maká, drie, čiže taká tá generácia trénerov veľmi, veľmi zaujímavá. Souhlasím. No. A jenom tohle som chtiel práve zmínit, že sice to nemáme v témach tu Slávku, ale myslím si, že je jako důležitý. No. Takže určite pochvala a jsem mega rád, já jsem zvědavý, jak to dopadne v Anglii odvěta, mají výbornou výchozí pozici. A věřím, že jako můžou jít dál, ale Leicester nemůže nic vypustit, budou muset dát fulku i v odvětě, že jo. Já si myslím, že to prostě Rodgers chtěl udělat tak, že dá teďka fulku, rozhodne a v odvětě už nechá odpočinout ty největší hvězdy, ale to úplně proti Slávy nejde, no. Pro Leicester je to prostě asi sviatok, že hrajou nějaké evropské poháry, hoci je to iba evropská liga, ale asi je to pro nich sviatok, no. Nevím, já byť Rodgers to nerobím, ale tak OK. Taky souhlasím, já víc Rodgersem, tak se taky soustředím na Premier League, protože... Liga majstrů je na dosah. Přesně tak. Je to náročné, ale je na dosah. Jo, on je prostě na děleném druhém místě, nebo je jenom o skóre druhej, že jo, za United. Prostě vem si, že může s Leicesterem skončit druhej na konci sezóny, to je crazy, že jo. No, to je bylo. Jako úplný masakr. Jinak tady taky zajímavá expreska, ne? Jak jsem si tady otevřel. Tak, že Everton chce za Kane minimálně 70 milionů. Jsou to špiny, no, využili to. Je to tak, ty vole, říkám, díky moc. Borci z Paříže, když příště mi zavolíte, až budete dělat přestupy. Mě dali výkupku, no. Je to tak. A vůbec jim nedivím teďka, oni ho prostě nepustí za raketu, prostě, toho Kane'a, jakože. Pokud se mu bude dařit tak, jak se mu daří, a jak jsme ho viděli teďka v té Lize mistrů, je fakt skurveně dobrý, ale fakt výborný, jakože. A to má na pravém křídle. A to není o tom, že dal gola, ale on i předtím, než dal gola, tak jsem právě říkal, že byl jako nejlepší, jako jeden z nejlepších na hřišti, pokud ne úplně nejlepší, že fakt jako na míči silný, fakt jako velmi, velmi dobrý. No. A za mě jako posadí Icardiho. Já si myslím, že prostě Icardi bude sedět. Jak se vrátí Neymar, tak bych se vůbec nedělal tomu, kdyby Icardi seděl a hrál Keen. Ať už, ne, jako fakt, jako po tom, co jsem viděl, jak hrál ten Keen, tak vůbec bych se tomu nedělal, kdyby Icardi seděl. A variant s Neymarom na desiatke? No, Neymar hrál pod počinem na desiatke? Yes. Může to být, že buď bude Neymar uprostřed, nebo bude Keane uprostřed, ale prostě ta trojka bude, nebo myslím si, že bude Mbappé, Neymar, Keane. Čiže nemyslíš, že to bude Mbappé, Keane, Neymar a Icardi? Ne, to ne. Jako může to být samozřejmě, neříkám, že se to nemůže stát, jako může. A v lize jo, ale myslím si, že v těch velkých zápasech asi ne. Asi to pojistí. Dává smysl určitě. Je to tak. Pojď Marka. Vedení Borussia Dortmund se povedlo vyřešit otázku nového trenéra. Od poloviny prosince tým dočasně vede Edin Terzic, který za několik měsíců lavičku opustí a jeho místo zaujme Marco Rose. Ten přijde z konkurenční Borussia Mönchengladbach. Rose se rozhodl opustit po sezóně Gladbach a odejít do Borussia Dortmund, stojí v prohlášení německého klubu. 44-letý Rose si jméno udělal v rakouském Salzburku a s Gladbachem letos postoupil do osmifinále Ligy mistrů. Smlouva mu běžela do června 2022. V Dortmundu nenaplnil očekávání Lucian Favre a těsně před Vánocemi vše vyvrcholilo jeho odvoláním. Ani jeho dočasná náhrada v osobě Terzice zatím nenasměřovala BVB na vítěznou vlnu. Westfalský celek pravidelně ztrácí body a v Bundeslize je až šestý. Manko na pozici zajišťující Ligu mistrů činí už 6 bodů. Gladbach je až 7. teďka koukám. No, otevřel jsem si tabulku, mají úplně stejně bodů jako Dortmund. Ale co jsme viděli jako Gladbach v Lize mistrů? Paráda. Jakože fakt herní projev, krásnej. Konkurovali tam, jako konkurovat Realu, dobrý, no, ale konkurovali Interu a vlastně postoupili i přes ně, nejenom, že konkurovali, ale postoupili přes Inter, tak Šachtar tam se očekával, že půjdou přes ně, ale fakt výborný, a viděli jsme několik zápasů Gladbachů ve skupinové fázi a byli výborní,
A myslím si, že je to správný tak, že on sice Gladbach a Dortmund nejsou zase tak jako daleko od sebe, že to je dost jako podobný, ale přece jenom v tom Dortmundu bude mít kvalitativně úplně jiný tým, bude mít mnohem kvalitnější hráče, větší finanční možnosti a upřímně jsem na něj hodně, hodně zvědavý, protože je to jeden z trenérů, který si v budoucnu určitě dovedu představit v nějakém velkém klubu. Uvidíme, teďka to samozřejmě bude muset potvrdit v Dortmundu, ale já si myslím, že pokud se mu povede Dortmund, tak další stanice je Premier League nebo jiný jako fakt top evropský klub. Mm-hmm. Tak myslím, že to bylo jediné řešení toho angažovat toho Rosa. Asi se to vyslovuje německy Rose, nevím, jak se to vyslovuje, my hovoríme to anglicky, tak ospravedlňte. Ale asi to bylo jediné, prostě Nagelsmann, už ten krok Lipsko-Dortmund je pro něho hrozně malý, tam už skôr můžeme očekávat skôr krok. Gladbach Dortmund jenom. Ako? Gladbach Dortmund. No áno, ale viem, že Nagelsmann. Jo, Nagelsmann, sorry, yes. Že iná varianta už asi nebola, ale... Nagelsmann bola ďalšia varianta, ale ako vravím, Lipsko Dortmund je malinký krok, možno ešte aj krok dozadu pri aktuálnej situácii. Čiže tam už sa čaká vyšší posun, no a ďalej už aj Dortmund stále ešte akože je atraktívny pre veľa manažérov, čiže... Krok Gladbach-Dortmund je krok oveľa dopredu. Mám tu nachystaný podcast do Bayernu, kde vlastne budeme rozoberať, aké sú príjmy Bayernu oproti práve tomu Dortmundu a podobne. Nebudem rozprávať, koľko má Bayern, ale ak si rozprával o tých finančných možnostiach, tak za rok 18-19 mal Dortmund obrat, hej, alebo príjem, teraz si nie som istý, 437 miliónov libier, kdežto Gladbach má 190. No jasne. No. Čiže to je 2,5-2,3 krát viac má Dortmund peňazí ako práve Gladbach. Do toho samozrejme Liga majstrov, tí talentovaní futbalisti, nie že by v Gladbachu neboli talentovaní futbalisti, ale ak je niekto talentovaný v Gladbachu, tak očakáva, že pôjde ďalej do Dortmundu. Jo. Čiže ten potenciál aj finančný, aj proste hrácky a samozrejme kulisa, 80 tisícový štadión, proste to všetko, to sú proste veci. Ideš do Dortmundu jednoznačne. Jednoznačne. A ono to je obrovská i marketingová síla. Hlavne tobie, pokud sa daří v Dortmundu, tak další stanice je 100% top evropský klub. Ať už si fotbalista nebo trenér. Súhlasím. Ideš proste buď do Bayernu, alebo ideš do najlepších týmov v Anglicku, v Španielsku, v Taliansku, hoci kde, ale proste Dortmund. To sú tie dvere proste do svetového futbalu. Vy napríklad Jude Bellingham, ktorý má 17 rokov, hraje pravidelný základ v Dortmunde a proste vieme, že ten už proste nepôjde, ja neviem, do Evertonu, alebo kde, proste on už pôjde do najlepšieho týmu v Anglicku. Proste. Yes, a yes. Myslím, že všetci to už čakajú, pretože to je zviera, ten Bellingham. To je neskutočne 17 rokov a toto vystrájať. Podobne hráč ako Gio Reyna a tak ďalej a tak ďalej. Práve a to je ten rozdíl mezi Gladbachem a Dortmundem, že když se ti daří v Gladbachu, tak pravděpodobně půjdeš do toho Evertonu, případně do těch týmů druhého jako sledu. Mm-hmm. No, možná do Leicesteru, zatímco v momentě, kdy prostě v tom Dortmundu se ti daří, tak o tebe má zájem City, Liverpool, United, Chelsea, Barcelona, Real, Juventus, Bayern. Prostě ty nejlepší kluby, jako no, úplně. Souhlasím. A podobně to vlastně pri manažeroch. Jo, úplně. Tam v momentě, pokud se ti podaří Dortmund, tak máš, když se ti podaří udělat jako úspěch v Dortmundu, tak ty tam máš jako velkou šanci na příštích jako 10 let. Že budeš mít kvalitní angažmá. A to přesto, že půjdeš třeba do Chelsea a vyhodí tě, tak stejně dostaneš tu další šanci, protože si všichni budou pamatovat ten Dortmund ještě. Souhlasím. Takže tak. Jürgen Klopp poprel úvahy o konci v Liverpoole. Jeho zverencom sa v lige nedarí, v sobotu podľahli na pôde Leicesteru 1-3, utrpeli tretiu prehru za sebou a prakticky sú mimo boja o titul. Cez víkend sa dokonca objavili návrhy, či by nemalo odísť. Opačný názor prejavili fanúšikovia, ktorí vyvesili na Anfield transparenty na jeho podporu. OK, to sa opakuje. Bolo to milé, ale zatiaľ nepotrebujem nejaké extra prejavy podpory. Cítim sa dobre a teším sa na svoju prvú cestu do Maďarska. Povedal Klopp, narážajúc na útorkový zápas 8 finále Ligy majstrov s Lipskom. Vieme, že Liverpool vyhral 0-2. No a obavy o Kloppovú budúcnosť vzbudilo aj zložité obdobie v jeho súkromí, keď sa pre opatrenia proti šírenia koronavírusu nemohol zúčastniť na pohrebe svojej matky.
Aj tieto špekulácie však vyvrátil a zdôraznil, že osobný život nemieša s profesionálnym. Trénujem už 30 rokov, takže tieto veci viem oddeliť. Áno, bolo to zložité obdobie, ale s tým sa vždy vyrovnávame v kruhu rodiny. Samozrejme, ovplyvní vás to, ale nie je dôvod obávať sa o mňa. Hoci je moja brada čoraz sivšia a veľa toho nenaspím, stále mám veľa energie a súčasnú situáciu beriem ako výzvu, povedal Klopp. No, tak myslím si, že rozprávať sa o tom, že by mal Liverpool vyhadzovať Kloppa, je absolútne akože úplne od veci. Ja by som ho osobne nevyhodil, ani keby neboli v Lige majstrov, čomu samozrejme neverím, ale myslím si, že by som to neurobil. On tam je tak 6 rokov, myslím, ale proste nemáš dôvod. Vyhral titul, vyhral Ligu majstrov, o takých veciach sa nemusíme baviť. Ja som sám zvedavý, popravde na tú dobu, kedy náhodou Klopp odíde z Liverpoolu, ako zareaguje vedenie a či budú rozmýšľať koncepčne, respektíve budú si nadviazať na tú prácu Kloppa a pôjdu práve po manažéroch, ako je, ja neviem, ten Hasenhüttl a podobne, Nagelsmann a tak ďalej. Potenciálne možná v budúcnu ten Rose? Potenciálne, alebo to nejako zabijú. Čiže toto je krok, na ktorý sa veľmi teším, že ako to zvládne Liverpool, liverpoolské vedenie potom. Přijde ako Gerard, kámo. Myslíš, ja si to tiež myslím. Ja si to tiež myslím. Gerard, vlastne. A nevrajím, že to bude zle. Pretože ja Rangers nesledujem. Ja neviem, aký hrajú futbal. Ale keď to bude vyslovene urobené rozhodnutie na základe toho, že je to Gerard a nebudeme pozerať, že ako hraje, tak to bude akože obrovský škandál. Ja som presvedčený, že po Kloppovi ďalší trenér bude Liverpoolu, bude Gerard. Ako je to možné? Neverím tomu, že by to bol niekto iný. Ja tomu fakt neverím. A myslíš, že keď Klopp bude manažerom ďalšie 2 roky, že toho Gerarda z toho Rangers nikto nestiahne? Že bude on vyslovene stále v tom Rangers, len dokým nepríde ponuka z Liverpoolu? Pretože Rangers už zjavne prerástol, tam sa ich darí, sú prví v lige, ak sa nemýlim. Teraz neviem, či sú aj v Európskej lige, to by som zasklamal, ale tak to si vieme zistiť. A vieš, že bude čakať? Hele, ja si myslím, že záleží, odkud přijde nabídka. Ona záleží, odkud přijde nabídka. Samozřejmě, podle mě to bude podobný jako s Rodgersem. Že prostě, když přišla nabídka z Leicesteru, tak to se nedalo moc odmítnout. Víš, takže myslím si, že kdyby přišla nabídka, dejme tomu, se Evertonu, potenciálně z West Hamu, ale to jsou týmy, které v žádném případě trenéru... A jo, vlastně Everton, sorry. Jo. Liverpool, Everton. Já jsem to bral jakoby výkonnostně prostě. Jasné, jako dávalo by to smysl určitě. Ale OK, tak v tom případě vlastně Everton je out, protože prostě Liverpool. To by asi nezrobil Gerard, no. Ani ne, to ne. To, já jsem to zapomněl. Každopádně z takového toho týmu, toho druhého sledu, no jenomže Leicester už je braný jakoby pryč, ten už má Rodgerse, tam už se nic neděje. Teďka, ale zase Rodgersa sa môžu po sezóne stiahnuť niekde inde. Teoreticky. To bych si dovedl predstaviť, že kdyby mu prišla nabídka z Leicesteru s tým, že by Rodgers šiel niekam inám, tak to si myslím, že by neodmítl. Ale inak moc nevidím, ako kam by šel. Víš, ako měl být do Wolves třeba? To, jako, to by byla podľa mňa sebevražda, i tam nikto neumí anglicky. ako Wolves pro mňa nie je cesta. No to ne, no a jaký jako další tým? Moisí ho určitě nevyhodí, ten prostě ten tam králuje teďka, ten to tlačí na Ligu mistrů s Lingardem. Takže víš, jakože kam by vlastně měli, do Chelsea ho brát nebudou. A podle mě ty jiný jako velkokluby, nevím, Tottenham, že by ho bral. Nevím, no, jakože, je to možný samozřejmě, pokud by přišla nabídka z Tottenhamu, tak to jako asi neodmítne, že jo. Ale neviem, no, ako to... Ako musíme sa asi baviť o tom Anglicku, že iný tým asi po ňom nepôjde, respektíve bolo by také prekvapujúce, ak by šiel niekde inde. Jako mne by upřímne prekvapilo, kdyby šiel niekam inám než do Leicesteru a Liverpoolu. Hodne by mne to prekvapilo. Ja si myslím, že ísť do Tottenhamu by byla sebevražda. Protože když půjde do Tottenhamu, tak pokud by šel do Tottenhamu, tak by to znamenalo, že tahle sezóna bude nepovedená ze strany Tottenhamu, což znamená, že Kane odejde. A jako jít do Tottenhamu, kde není Kane, tak to bude jenom úplný magor. Ale myslím, že to musí být vyslovený až taký, akože krok akože vpred, že on už nepůjde z takého týmu, takého toho priemerného. No a kam pretože... myslíš? Rangers ako je dobrý klub. Poďme, že dobrý je, teraz pozerám, že vlastne v Európskej lige porazili Antwerpy včera 3-4. OK.
Ale akože sú v tej Európskej lige, dajme tomu, Rangers má akože status vysoký na britských ostrovoch, respektíve celkovo v Európe je Rangers akože známy klub. Mm-hmm. Ale myslím, že to musí byť vyslovene tým už až úrovne Leicesteru, že ten, že ten Rangers je na úrovni práve tých týmov okolo 10 až 15 miest? Hele, ja si myslím, že jo, protože ono nejde o to, že kdyby to byl nějaký jiný trenér, který mu se daří z Rangers, tak to ne. Ale vem si případ Lamparda. Já vím, že šel do Chelsea, ale prostě ten borec jako trénoval druhou ligu a není tam neudělal žádný úspěch jako pomalu. Že prostě ten jeho hráčský status zohrál úlohu. Je to velká věc, ten hráčský jako status. A hlavně on z Rangers jako vlastně vyhrál titul, když po dlouhý době to tam drtil jako Celtic. Počkej, vyhrál titul? No, vyhrál titul. Nevyhrál, ale vyhrajou prostě, že jo. Já nevím, jak jsou na tom, ale... Minulého roku nevyhrál titul, jak se mi zdá. Vyhrál Celtic. Či? Kde je skotská liga? Ako toho roku má náskok už 15 bodov. No, takže prostě vyhraje ten titul. Vidíš tu tabulku někde, jo? Jo, myslím, že to je ona. Jo, 2021. Hraje se tam asi nějaká baráž ještě, jakože finálová alebo něco. No. Protože píše mi pri nich, že má... Hej, nejaká skupina o titul, čiže sa asi tabulka rozdelí na dve polovice a potom tam hraje tých najlepších 6 tímov spolu. Jo. Ale aktuálne majú 25 výhier, 4 remízy, 0 prehier a skóre 69-8. No a to je proste totálne ako demolice, že jo? To je úplná demolice a vlastne Rangers, jako, nevím jak dlouho nevyhráli titul, byli v tý snad čtvrtý lize nebo ve třetí, nebo tam až spadli. Tak. Víš, takže po tomhle to je jako obrovský úspěch, že, tak, a, že nejenom vyhraje titul, ale s takovouhle totální dominancí. Takže já bych se jako vůbec nedivil, kdyby Gerrard jako po sezóně chtěl jít, ale otázka, kam přijde jako ta nabídka. No. Když hele, Lampard teďka odešel z Chelsea, ale už se řeší, že potenciálně, kdyby Rodgers šel, víš, tak by Lampard mohl do Leicesteru. Mm-hmm. Víš, že to je prostě ten stav, on v Chelsea vlastně jako nic moc neudělal. Ta první sezóna byla jako OK, to se mu povedla, neříkám nic. A já osobně bych ho určitě nevyhazoval, ale na druhou stranu tam jako neudělal nějaký dojem. Víš? No. To jenom fanoušci z něho v první sezóně byli zase hotoví, protože byl dobrý fotbalista. A skončil čtvrtý z Chelsea, tak z něho chtěli dělat nejlepšího trenéra v Anglii, víš co? A myslíš si, že pre Gerarda by nebyla zajímavá například cesta do nějaké holandské ligy? Teraz, jakože v Ajaxe asi trenéra nerieši a podobně, ale něco takéto? Ono hrozně záleží, co by to bylo za tým. Ajax by zajímavý byl. No, protože je marketingově silný. Ale jakýkoliv jiný tým určitě ne. On potřebuje jít do týmu, který je i marketingově silný, aby pak mohl jít do toho úplně top klubu, protože z Ajaxu víme, že se dá jít do top klubu přímo. No právě. Alebo například nějaký tým v Německu. Ako já vím, že prostě Němcov trénují asi Němci, hlavně jak bychom se pozreli na statistiku, ale vidíme, že aj teraz prostě ty německé týmy jdou po mladých Angličanů například. Čiže možno nějaký takýto trend? A takhle, pokud umí německy, tak je to možnost. Pokud neumí, určitě bych nad tím nepřemýšlel. Jako, musí umět německy v Německu. No. A myslíš, že Němci nevědí anglicky? Vědí, jako umí, ale prostě... Guardiola taky, když tam šel, tak se naučil německy, víš co. Já nejsem moc fanouškem tomu, že každý mluví jinak a vůbec si nerozumí mezi sebou. Podle mě ta komunikace je extrémně moc důležitá a nemůžeš komunikovat přes překladatele. Můžeš, dobře, ale není to prostě ideální za mě. Když chceš mít vztah nějaký s těma hráčema, tak je hrozně důležitý, aby mluvil jejich jako rodným jazykem. Takže musel by. Já si myslím, že on s tohle možností ani vůbec jako nepočítá. Že on prostě já jsem šel skrz to, že prostě mladí Angličania chodili do toho Nemecka a podobně, že či by nemohli aj taky něco robiť s tím jakože manažerom. Jo. Jako smysl by to určitě dávalo tady z toho pohledu. Určitě jako bylo by to zajímavý. Neříkám, že ne, ale kam by tam šel? Jako Gladbach teoreticky, to je možnost. Mají zajímavý tým. Ale jinak kromě Gladbachu, víš, jakože Dortmund ten je teďka plný, o Bayernu nemůže být řeč, Lipsko no chance. Lipsko má hlavně svoju os trénerov, tam nepojdu mimo štruktúru Red Bullu. No. A tam vyťahnu někoho zo Salzburgu alebo z toho New Yorku, tam je myslím právě ten, myslím, že právě v tom New Yorku Red Bull je ten manažer bývalý Barnsley, který tam zaviedol taký totálny futbal, dá sa povedať. Aha. Čiže podľa mňa pôjdu skôr po takejto linke nejakej. Jo. Víš, a kam je nám teoreticky Leverkusen, taky na tom nejsou úplně nejlíp, jsou zatím pátý. Je tam Wolfsburg, je tam Frankfurt, ale Frankfurt je takovej, že jako jednu sezónu dobrý, další zase spadnou. Víš, takže jako, nevím, já osobně bych nešel mimo Anglii být Gerardem, zatím.
minimálně zatím. Neříkám, že nikdy, jako do budoucna, proč ne, ale zatím bych jako mimo Anglii se netlačil, no, být Gerrardem prostě. Počkal bych se, já si myslím, že on nemá nikam spěchat, on, OK, Rangers už přerostl, ale to neznamená, že tam nemůže zůstat další rok, obhájit to a jít za rok prostě. Podle mě jako nic ho netlačí, je pořád jako na manažera velice mladý. Akože súhlasím, mňa by len fakt zaujímalo, že aký futbal hraje, to by ma fakt zaujímalo, ja som ani čas nevidel, dali 69 gólov, najviac lige, iba 8 dostali, ale ten štýl by ma fakt zaujímal, že ako vlastne hrá. A ja si myslím, že ta skotská liga je tak specifická, že ono jako určite podľa toho skóre nebude betonovať, to je jasný, bude hrať proste ofenzívny futbal, což je asi dobrý a myslím si, že ten zbytek sa ako vykrystalizuje. No. Tak vieš, akože tam sa očakáva, že keď trénuješ Rangers Celtic, že asi budeš útočiť a tie zvyšné týmy budú brániť. No jasne, práve, no. Takže to sa teprve podľa mňa ukáže, až príde do Anglie, jakým stylem hraje, jak sa dokáže adaptovať, jak dokáže meniť nejaký herný styl, jak dokáže pripraviť ten tým a tak dále, no. Ale aby to nebol veľký šok pre tých hráčov, ktorí sú zvyknutí teraz jazdiť a potom zistíme, že my ideme držať loptu. A neviem, 90 minút a proste prihrávať si to pomaličky, vieš, okolo 16. No, to zistíme, to ako nevíme práve, no, to záleží, aká je jeho filozofie. No práve. Upamecano ide do Bayernu, ja si myslím, že to si môžeme nechať na podcast o Bayernu, kde tu máme akože takú jednu z nosných tém. Jo. Myslím, že nám to všetci asi odpustia a môžeme sa k tomu vyjadriť tam. OK, takže to budeme nahrávat buď dneska nebo zítra s tím, že to vyjde někdy asi na začátku příštího týdne, pravděpodobně. Alebo někdy v středě, někdy v středu možno, alebo kedy. Jo, no to spíš. Čiže to je vlastně Upamecano, to tam se vyjadříme vlastně aj s Vojtom, aj so Štěpánom, tam o tom budeme diskutovat, myslím si, že dost rozsiahlo. Čiže pojď Mikel Artetu. To je tvoje. Moje, to je moje. Španielský trenér futbalistov Arsenalu Londýn Mikel Arteta v piatok potvrdil, že už nebude využívať služby sociálnej siete Twitter. Dôvodom je, že jeho rodina na nej čelila vyhrážkam. Zároveň sa pripojil k výzve voči internetovým gigantom, aby viac bojovali proti zneužívaniu a obližovaniu ich užívateľov. Ak by sme si mali prečítať všetko, čo o nás popísali, strávili by sme tým niekoľko dní. My sami sme sa vystavili tejto sfére, preto ja už príspevky radšej nečítam. Zasiahlo by ma, ak by sa niekto vyhrážal mojej rodine a aj sa to stalo. Klub o tom vie, snažili sme sa s tým niečo urobiť, ale to je tak všetko. Musíme s tým žiť. Viem, že sa to nezmení zajtra, ale tlačím na to, aby v dlhodobom horizonte áno. Nie som zďaleka jediný, kto trpel podobným problémom, povedal Arteta. Súhlasím, že by sa také veci sa nemali diať. Na druhú stranu, je to internet, všetci... proste tam čelia nejakým názorom, kritike, proste nezmeníš to. Neviem si predstaviť, ako by to mal Facebook nejako trestať, limitovať, keď proste pod každým jedným príspevkom, čo je na internete, je nejaký hate, kritika, nadávky, gramatické chyby a podobne. IQ 50. Čiže neviem si predstaviť, ako by to mal Facebook akože riešiť v takomto akože veľkom rozsahu. To je ďalšia vec a potom sa pozrime, čo sa deje na štadióne. Kedy proste sa spievajú rôzne urážajúce chorály, ľudia tam rasisticky kričia a ešte ich potom vidíme o pol roka na štadióne. Čiže ak nevie tomu zabrániť na štadiónoch, kde je 50 000 ľudí, ako sú mu zabrániť na internete, kde sú rôzni ľudia anonymne, rôzne profily sú fejkové a podobne. Absolutne nereálny. Arteta si myslím, že už je v tomhle už dlouhou dobu a je to něco na... To je to, prostě tak to je, jako hele, jediná obrana proti tomu je nečísto. Prostě to nečíst, jakože. Když to čteš, tak samozřejmě, že to zasáhne. To je jako, ať si každý říká, co chce, ale jediná obrana je to prostě nečíst. Prostě říct, no, je to tak, jak to je, a prostě to nečteš. Fuck it, jdu dál. Je to tak. Jakože to je pro mě absolutně nic, co... neriešitelné. Úplně. To je stejný, jak když jsi mi říkal o těch příspěvcích Chelsea. Jak jsme dávali nějaký podcast o Chelsea a dával to do té skupiny na tu Chelsea. Takže tam lidi jako nadávali na ty názory. Ale já o tom ani třeba nevím, ani že se to tam dalo, ani když jsem to věděl, tak jsem se tam stejně nešel podívat. Proč bych to prostě dělal, víš co? To je, za mě to jako nedává to smysl. V momentě, kdy je to konstruktivní,
tak mám svoje sociální sítě, kde lidi jako mě můžou kontaktovat a není s tím jakože samozřejmě vůbec žádný problém. Ale v ten moment, kdy vím, že se tam jde někdo jako jenom vybouřit, protože se rozčil, víš, že prostě má nějaký svoje problémy, tak si je ventiluje tímhle způsobem. Tak asi jako OK, jako mě to je asi tak nějak jako jedno, do momentu, dokud to nečtu, takže to prostě nejdu číst a to stejně jako bych doporučil Artetovi, jako vždycky budeš mít, když něco děláš, tak budeš mít lidi, kteří tě prostě budou hejtovat, budou ti nadávat, i když to nedává vůbec žádný smysl, tak ti budou prostě jako nadávat jen tak, protože to prostě se děje, jako to je realita a žijem v tom světě, tak prostě buď můžem brečet nebo to akceptovat, protože tak to prostě je a tak to i bude. Souhlasím. A jak už jsme při těch fanoušekoch Chelsea, tak já jsem tak zjistil, že to je komunita, do ktorej sa nechcem asi ani nikdy dostať ani nič podobné, pretože já neviem, ako je to možné, ale já už mám taký pocit, že čo sa týka komunity, tak je Chelsea na tom vyslovene najhoršia na Československu. V Československu. Ako vážne. Protože Real, tam nájdeš nejakých takýchto fanoušikov, že prostě to nejako berú osobne, hlavne tie mladšie ročníky, rovnako Barcelona. Ale čím ďalej robím veci o futbale, čítam si tie rôzne názory, siete a podobne, tak zistím, že fanočkovská základňa Chelsea, teraz sa samozrejme nenahnevajte všetci ani podobne, je absolútne akože úzkoprsá a proste všetko si berú brutálne a všetko, čo je zle na Chelsea, tak automaticky si blablabla, séria nadávok a tak to je proste. Čiže fakt ja neviem prečo, ale asi je to tým vplyvom toho Petra Čecha a podobne, že je tá fanúšková základňa veľmi veľká, alebo ja neviem prečo, ale fanúšikovia Chelsea sú podľa mňa v tomto veľmi taký, že špecifický. Hele, víš co, ja si myslím, že je to hodne tím práve, že tá fanúškovská základňa Chelsea je asi ako největší v Čechách a na Slovensku, že nikdo nemá tolik fanúšku ako Chelsea a nemyslím si nutne, že ako väčšina tých lidí ako sú ako mimo, ale jak je tá skupina tak veľká, komunikuje nebo diskutuje tam tolik lidí, kteří jsou mimo, tak ty lidi, kteří jsou normální, už se zapojit ani nechtějí. Ako je to možné, ale to je taky jakože, je to možno tak, já to on vravím skrz toho, že čím se já stretávám, protože nechcem to ďalej akože rozoberať, ale nemám prostě s fanoušikmi Chelsea prostě já osobně dobré zkušenosti. Akože vůbec, co se týká prezentovanie názorov, nesúhlasenie názorov, s veľa fanúšikmi proste pokecám, však každý má svoj názor, však ja netvrdím, že môj názor je vždy pravdivý, 100% no, ani dobrý, ale proste to, ako ti tí ostatní fanúšikovia ten svoj názor odprezentujú, respektíve ako ti tí fanúšikovia napíšu, že nie, že to nie je pravda, respektíve, že s tebou nesúhlasia, je katastrofálny, fakt s fanúšikmi Chelsea nemám dobrú skúsenosť mimo fanúšikov, s ktorými vlastne robíme podcasty, čiže to je vlastne Marek a myslím, že Eme. Jo. Čiže mimo týchto dvoch ľudí, respektíve ešte možno pár, minimum, nemám fakt dobré skúsenosti, že sú veľmi taký, že moja Chelsea a všetko je tam vynikajúce. Pozdravujeme Franka Lamparda. Chudák Franky. Gundo vede City k titulu. Môže hrát i ako útočník, je přesvědčen Guardiola. Vypadá to, že Gündogan bude tím mužem, jenž dovede Manchester City k titulu, řekl bývalý hráč Liverpoolu Jamie Carragher. Má neuvěřitelnou sezonu. Myslím, že se stane nejlepším hráčem roku. Je radost se na něj dívat. Jen za tento kalendářní rok nasázel Gundo už 9 branek a je tak nejlepší z top 5 evropských ligových soutěží. Řekl jsem to už mnohokrát. Gundo by mohl klidně hrát jako útočník, třeba falešná devítka. Ale lidé se tomu vždy jen smáli. Chápal jsem to, protože na hřišti se jeho schopnosti střílet góly dřív tolik neprojevovaly. Teď už to všichni vidí, on to v sobě prostě má, řekl Guardiola. Jako vzhledem k tomu, že dal za poslední měsíc stejně gólů jako za zbytek kariéry, tak se nedivím, že to ostatní neviděli. Jako, to není zase takový šok, ale co Gundo předvádí v poslední době? Jako extrém, totální extrém, jako, že od nějaký půlky prosince se jako předvádí, jako to prostě ví, že to vypadá, jak kdyby Bruno vždycky odehrál jeden zápas za United, pak si vzal dress City a šel hrát ještě s jménem Gundogana znova. Je to tak, co se týká jinak statistik, tak Gundo má v tomto kalendárnom roku zatím 9 plus 3 v 12 zápasoch, lepší je iba Messi a Griezmann.
Messi má 10 plus 3, Griezmann má 7 plus 8. Čiže Gundo je aktuálne, dá sa povedať, že tretí najproduktívnejší futbalista na svete v tomto roku. Čiže zatiaľ útočí na tú zlatú loptu jednoznačne. Král, to je jízda. A čo sa týka iba strelených gólov, tak lepší je práve iba ten Messi. Hej? Čiže Gundo je druhý najlepší útočník na svete. 19.2.2021 som vyslovil túto hlášku, pretože áno, Gundo má viacej gólov ako Lewandowski. Je to tak? Má víc gólu než Ronaldo. Samozrejme, tak Ronaldo není ani v prvej desiatke. Je to tak? Ale vlastne na ní nechytá Roncek také ne. Počkej, nemá... Mbappé má se... No? Mbappé má 7 a to dal teraz hat-trick. Vidíš, předtím neměl ani půlku toho, co Gundo. Je to tak? Proste Gundo je úplne niekde inde. A mňa ten akože experiment, nie že experiment, no je to experiment, že proste Gundo hraje tak vysoko, akože brutálne prekvapil. Pretože on hral reálne, myslím v sezóne 17-18 alebo 18-19, keď sa zranil Fernandinho, on hral tú šestku Guardiolovu. Yes. Ako hral tam vynikajúco, klobúk dole, ale že on bude dávať toľko gólov. To vůbec jako to jako by nikoho nenapadlo. To je úplně crazy. On hlavně goly nedával nikdy, ani v Dortmundu goly nikdy jako nedával. Nikdy. A teraz hraje takéhoto ofenzívneho záložníka, tak tam páli. Ale ja som si pozeral, aké on tam robí nábehy. Akože brutálne, ako on si tam dokáže tú obrannú líniu zbehnúť. Proti Tottenhamu to isté, ako tam Eder sa neho nakopul loptu. Aký nábeh za Sanchez, akože brutálny. Kámo, extrém, no. Gundo náhrod Aguerovi nepodpísať, nedať kontrakt a dovidenia. Hele kámo, jenom taková zajímavost. Kolik si myslíš, že dal Gundo v Dortmundu nejvíc gólů? Jakože v jedné sezóně, kolik to bylo jako nejvíc v lize? 4. 3. A to 3 z penalty, ne ještě? To nevím, to už jsem tady nehledal, ale 3 góly bylo jeho maximum, který teda dal dokonce 3x. Ale víc jak 3 góly v lize, nikdy nedal v jedné sezóně za Dortmund, jako. 3 góly prostě, teď má 9 za měsíc. A můžeme očekávat další. No jasně, a v City byl jeho limit 6, no. Maximum. To byla sezóna 18-19. A když se týká nejlepšího hráča, já jsem skeptický, ale zase na druhou stranu, víme, že aj tyto ankety, aj fanoušikovia jsou dost taky, že krátkozraky. Jo. Že ten úvod sezóny si nikto až tak nepamětá. A sa to možno súdi na základe možno od decembra do leta. Jasne. Hej, že nikto si nespomenie, že ty vole, ja neviem, že ten hral tak dobre v septembri, alebo že hrá dobre. Ako keď hráš dobre celý rok, je to iná vec. Ale u Gunda je to brutálny akože nárast formy, než by to teraz hral zle na tej osmičke klasické alebo šestke, ale proste odohral si tam svoje, ale góly nedával, čiže veľa fanúšikov ho ignorovalo. A teraz je tam akože brutálny nárast, veľký hype, čiže mňa by to neprekvapilo, ak by Gundogan vyhral najlepšieho hráča sezóny, akože vôbec, pretože od januára do maja, keď bude takto hrať, tak on to vlastne prestrľa aj ten september. Musí si to udržať, no, musí si to udržať, ale bude mít obrovskou konkurenci, že Kevin je zpátky a to jako se, podle mě se hodně změní ta pozice Gunda s Kevinem. Myslíš? Myslím si, že jo, že nebude jako úplně tak jako dominantní. Myslím si, že dávám tomu tak měsíc a Kevin bude zpátky nejlepší hráč City. Tak viděli jsme běhat Kevina posledné zápasy velmi vysoko a by mě překvapilo, když se to teraz vymenilo. No tak právě. To by bylo ale super, protože kdyby byl Kevin jako staženější dole, tak yes, no jo, jako yes, jakože yes pro City, pro United to moc dobrý není, no, ale ale jako čím níž bude jako Kevin, tak tím jako líp, nebo ne čím níž, prostě když bude na osmičce. A už vidíme Gunda, jak se tam zbíhá a prostě Kevin mu tam dává ty pasy a Gundo to tam prostě šupá. Je to tak. Šupá. Je to tak. Šupá. Dajte mu zlatú loptu prostě a pojďme na 7. tému. Tak. Real Madrid ztratil trpezlivosť so svojím hráčom. Ďalšiu šancu už nedostane. Španielský futbalista Dani Ceballos je už takmer 2 roky na hosťovaní v Arsenale a jeho kmeňový klub Real Madrid sa ho konečne rozhodol predať. Stať by sa tak malo v lete 21 a cena za 24-ročného stredopoliara je stanovená na 22 miliónov libier, čiže približne 25 miliónov eur. Kanonieri sa minulé leto rozhodli priviesť Ceballosa späť na Emirates Stadium a hoci pôvodne tvrdili, že ho už nechcú, Real Madrid však už nebude mať záujem o ďalšie hosťovanie o niekdajšieho majstra Európy do 19-21 rokov, preto sa začal spomínať jeho predaj. Anglické mená špekulujú, že po príchode Partea do Arsenalu
môže Ceballos prísť o značnú časť hracieho času a to nezvýši jeho hodnotu. Momentálne je daný po zranení a v nedeľu proti Lícu po dlhšom čase odohral takmer plnú porciu 90 minút. Arsenal zdolal Leeds 4-2 aj vďaka hetriku Piera Emerika Aubameyanga. Predtým naposledy bol počas celého zápasu na trávniku v drese Arsenalu 2. januára 2021 proti West Bromwichu Albion. Zatiaľ Dani má 17 zápasov, 11 štartov v základe, 2 asistencie, 18 vytvorených šancí. Za mňa asi hráč, ktorý bude v Arsenale hrať toho tretieho záložníka. Podľa mňa ho ani nekoupí. To, alebo ho ani nekúpia. Myslím, tak ale že... to Španiel, možno Arteta ho bude chcieť trošku pretlačiť. To možný, no. Ale spíš si myslím, že skončí Sevilla a Sociedad, nieco takového. Je to možné, ako Partey je vynikajúci, Šaka tie si s Parteyom podľa mňa veľmi dobre rozumie. Ceballos proste má rád tú loptu, zbytočne to pre mňa niekedy brzdí, jo. Že proste veľa dotykov a podobne, mazná sa s tou loptou až príliš proste, čiže nemyslím, ako ak ostane v Arsenale, tak bude tým prvým náhradníkom, respektive tam bude rotovať práve s tým Partejom Šakom, ale nemyslím si, že bude hrať nejakú prvé husle v Arsenále, no, bez šance. Taky tomu nevěřím, spíš si myslím, že právě koupí někoho jiného. Přece jenom těch 25 milionů, než by to byla nějak obrovská částka, ale není ani úplně malá. A jeho plat nebude úplně malý vzhledem k tomu, že hraje v Reálu. Nevím, jaký má, ale nikdo v Reálu nemá malý plat. A v ten moment, nevím, no, nemyslím si, jako, že by to bylo úplně nejlepší řešení. Že... Na začátku se mi fakt hodně líbil, pak přišly zranění a tak dále a a já osobně bych po sebe, jo, sobě třeba nešel být jako Arsenálem. Otázka, koho z 25 milionů koupíš? Když se dostaneš v Anglicku a vykupuješ nějakých anglických fotbalistů, tak ta cenovka bude ještě možno vyšší jak 25. To je otázka, samozřejmě vždycky je potřeba si porovnat tu hodnotu toho přestupu a musí mít jinou variantu. Ale myslím si, že dá se jako najít. Já osobně bych radši hledal třeba v Německu. To jsem se právě povedať. Jako nešel bych po nějakém Anglánovi, protože tam jsou předražený všichni a myslím si, že ta cesta toho Německa by mohla být jako zajímavá. Tam dokážeš najít fakt kvalitní hráče a tak třeba připlatíš si třeba 10 mega a můžeš mít Neuhause, že jo? No právě, to je jméno, čo jsem, a možná ani musíš připlácet. No to asi jako jo, on ho asi nepustí úplně za 20, jo, ale myslím si, že za 35 by Neuhaus mohl být k dispozici a jako záloha Neuhaus Partey, prosím, díky moc, jako velká paráda. Je to tak? Angelino do Lipska. Lipsko uplatnilo opci na přestup španělského obránce Angelina, který v bundesligovém klubu působil prozatím formou hostování z Manchester City. Vedení německého celku ale přistoupilo na uplatnění domluvené opce ve výši 18 milionů euro a s 24-letým hráčem podepsal smlouvu do roku 2025. Angelino totiž neskutečným způsobem podporuje ofenzívu svého týmu, o čem svědčí statistiky. 8 gólů a 11 asistencí ve 29 zápasech této sezóny. Oh shit, that's crazy. O jakože mít ty vole skoro 20 kanadských bodů ve 29 zápasech jako levej back? Díky moc. To měl William za poslední 3 roky a to v Chelsea chválili. Zdravíme. Jinak niekedy... Uh-huh. Jak som dával storku o tých komentátoroch, nejako rozprávali, že Juventus má dobré, dobrých majiteľov. No. Potom včera na Nova Sporte rozprávali, že hrá tam nejaký hráč, pritom celý polčas ani nenastúpil, že bol na ihrisku, ale nebol. A potom ešte myslím, že Pierre Kaulu je hráč Manchester United, to tiež povedali. No a tak kdo Kaulu? To je ten pravý bek z AC Milána, ktorý tam prišiel z Lyonu. Aha, to vôbec neviem. Teda. Myslím, že na neho, alebo na Thea Hernandeza povedali, že je hráčom Manchester United, teraz si nie som istý. A niekto mi napísal, že minulý komentátor povedal, nie na Digisporte, ale tiež na nejakom tomto, takom tom alternatívnom, že William bol kedysi produktívny. Alebo niečo také, že William bol veľmi produktívny. Tak ak si povedal, že to mal William
celú sezónu niekedy, respektíve ani v kariére možno, tak to mi práve ten Willian blikol a to komentovanie. Čiže len také akože prerušenie úplne off topic. Jo, no hej kámo, akože jo, no, ako komentátori sú niekdy ako úplne ako crazy. Jakože co tam dokážou zandat, jak když tam kámo zandali, ten, kde jsem ti posílal hlasovku hned, jak jsem koukal. Co jsem to koukal, zápas Juventus Porto. Kámo, a tak jako pro lidi, kdo to nevěděli, a co oni tam zandali, hej. Oni tam zandal, komentátor tam prostě řekl, no, že prostě Juventus má výborný přestupy, že by se měli učit ostatní kluby od Bayernu Mnichov a Juventusu. Od Bayernu OK, kurva, ale kdo by se měl učit od Juventusu? A víš, proč to jako řekl? Že kupují zadarmo hráčů, ne? Přesně tak, no. Ale už jako, nezmínili, že Ramseyho plat, ty vole, vyšel nakonec natolik, jak kdyby ho koupili za 80 milionů. a ten platový bonus, nebo ten bonus, když přicházel, ten tam vlastně taky jako nebyl. Ten taky nebyl úplně přestřelený. Alebo že Kederovi platí a XY milionů rok, pol roka vlastně ani není na soupiske. Yes. Například Kedira mal těž obrovský plat. No obrovský, že jo. Úplně jako brutální, ty vole. No. A jako už u té přestupní politiky taky trochu zapomněli na to, že vlastně tam koupili 6 záložníků a nikdo z nich není kreativní. To ale taky nevadí, protože všechno to jsou záložníci. A všichni přišli zadarmo. Všichni přišli zadarmo a jako všichni dostali přeplacený plat, to nevadí. No a potom, když se spustil zápas, no tak co se nestalo, komentátor byl úplně šokovaný, že Juventus je úplně nekreativní a nedokážou si nic vytvořit. A já říkám, no, to je náhoda. To jsme opravdu to nikdo nečekali. To je tady na kdyby rok, ty vole, jakože, víš. O, no to není možný, ten Juventus takhle nemůže hrát jako v té italské lize určitě, že tak. A já říkám, ty vole, vystačilo se podívat na jeden zápas, brácho, ty vole, jakože. To je, a já jenom, OK, prej. Nevím, to, hele, víš, co mě zajímalo, protože já koukám jako málo takhle na tu televizi nebo tak. Tak mě by zajímalo, jestli jako fotbaloví komentátoři komentujou jakože úplně všechno. Víš, jakože jestli komentujou třeba, já nevím, tenis, baseball, golf a tak dále, a že musí mít jako obecný přehled, jako takový ten částečný o všech týmech. Mm-hmm. Tak je například, co já vím, tak čo je na Slovensku Marcel Merčiak, to je taký ten najznámejší a najlepší komentátor, ktorý vie brutálne veľa z histórie futbalu a tak. Jo. Tak viem, že on komentuje slovenskú repre, myslím si, že aj tie najväčšie zápasy Ligy majstrov. Jo. A viem, že má napríklad aj lyžovanie, ak sa nemýlim. Ale už keď je hokej, tak hokej som ho v živote nepočul komentovať. No, jasne. Že tam už sú iní borci na to. Čiže asi každý má nejakú špecifikáciu, povedal by som. Jo, ale že jde do víc sportu, protože podle mě musí, jakože, hele, v momentě, kdy jdou do víc sportu, tak to úplně jako chápu, musí mít nějaký obecný přehled a to jsou věci, které já bych jako nedal nic o lyžování nebo bowlingu a těchto věcech, jo. Je tam o tom vím jako dole, někdo komentuje bowling? A, taky nevím, nebo golf, to je jedno. Tak o tom, to jako bych jako nedal, to komentování, ale jako jestli, nevím, no jako já chápu, že v té televizi prostě nejsou prachy. Tam prostě reálně nejsou peníze a ty komentátoři, aby se dostali na nějaký jako slušný plat, tak toho musí komentovat víc, no. Musí komentovat i ty jiný sporty, jenomže pak podle toho vypadá ten fotbal. Jakože právě ty výplody, co tam jako občas spadají, tak jako to je jako fakt extrém. A to si jako málo kdy ještě pustíme, jo, jako pustíme ten komentář, že většinou koukáme bez komentáře úplně, že jo? No já stále bez komentára, jakože úplně stále, keď vlastně streamujeme, tak si vypnem a to ještě vlastně streamujeme často cez Digi, kde jsou ty komentátory suverénně nejlepší. Yes. Ale ty vole, keby jsme mali mít pustěného komentátora na Nova Sportě, alebo na nějaký jiný, tak asi by mě porazilo. Na tom Orange, ty piče, to mě úplně sundával ten borec tam. Já už jsem ten zápas chtěl vypnout, ale já koukal jenom kvůli němu, já jsem čekal co tam zase dá, že ten zápas byl úplně hovně. Ale on tam vždycky pustil nějaký jako hlot a co řekl kámo Okiesovi, že tam něco o něm zandal, že to je jako snad nejlepší přestup nebo něco takovýho, ty vole. Víš, jakože, jako neříkám, že hraje nějak tragický Kiesa, jo, ale prostě ty vole, jako nejlepší přestup, zvážíš ten borec celkem, jednak ještě ani nepřestoupil, to je první věc. Že tam je jako jenom obce a druhá je ta, že když ta obce se stane, tak bude stát na 60 nebo 70 nebo kolik, úplně jako úlet, že jo, že v ten moment by to tam mělo úplně drtit a on prostě jako mě jako myslím, že ta obce je povinná, že vlastně oni len oddělili to splátkové období, je povinná, ale až za 2 roky. Mhm.
Čiže oni len oddialili vlastne ten nákup, aby možno to vykryli finančne, pretože vieme, že ani Juventus na tom nie je finančne nejako extra dobré. Mm-hmm. Ale musíme oceniť fakt, že berú tých hráčov zadarmo, fakt. Počkej, Juventus, Juventus na tom není dobře finančně. Já myslel, že to je ten klub, o kterýho by se měl všichni učit, že vlastně tam to funguje výborně. No funguje výborně, jasné. Pojď to dáváš Kedirovi 8 či kolko milionů, alebo 9. Je to tak, a pak musíš prodat Pjaniče i kvůli tomu, abys mohl hrát další rok Ligu mistrů a zvládl finanční fair play. Ale je to výborná, je to tam super. No a Remzi mu dá 400 tisíc libier, alebo 350 či kolko. Je to tak, protože jinde by mu dali maximálně kilo. No jo, hele, jdem dál radši, ty vole. O Cancelovi ani nezačínáme. Ne, to je jako toho... Cancelo to ne, vole, tam, jako, tam se vydělali krásný prachy, vole, vzal si pravýho beka, vzal si za ní Danila, který může hrát vpravo i vlevo, a dal si prostě pryč Cancela, že jo, když se na to podíváš, tak Cancelo je prostě náhradník City, jakože je to je famózní jako přestupovej tah. Takže jako a je to... toho Angelina, tak jakože to byla ta opcia, čo jsme rozprávali. Ktorá sa vlastne stala, tam to bolo myslím, že podmienené nejakými zápasmi, toho Angelino splnil, opcia prišla. Mňa by neprekvapilo, keby Angelino išiel hneď v lete niekde preč. Jo, no. Možno nie je najrýchlejší, nie je to možno nejaký závodník ako Fonzi Davies, ale to, čo predvádza na wingbackovi, je niečo famózne. Inter Milano, klub stvorený ako pre neho, samozrejme, keď tam ostane... Inter by byl hodne boží, som chtěl říct. Je to tak. Tak v úvode sme už nadávali, čiže je to jedno. Ja viem, no. Tak poďme Gabče, by to vypípala. aspoň tom úvode. Ne, na Primulovej to tam nechá. To nemusí. Čo je, ale čo som chcel povedať, že Angelino, ako taký do Interu, ak by tam Conte ostal, výborný nákup. A myslím si, že aktuálne aj do Chelsea, ak by tam zrátali s Tuchelom na nejaké dlhšie dobie. Potom otázka, čo s Chilwellom, samozrejme, to je ďalšia vec. To už trochu nedoriešili. Ne, Tuchela stejne, Tuchela stejne vyhodí, takže zabije Chilwella, by bola blbosť. Je to Chelsea. Musíme byť realisti. Ale myslíme do aktuálneho systému, neprekvapilo by ma, keby Tuchel chcel Angelina. A akože vôbec. Hele, mne asi jo, mne asi jo, protože ten Marcos Alonso je na wingbacku fakt výborný, takže ja si myslím, že to nebude post, ktorý budú chtít řešit. Já si myslím, že tam právě bude že... Marcos Alonso, plus tam bude i ten Chilwell, který to wingbacka taky dokáže zahrát velice dobře. Takže myslím si, že tam jako určitě, hodně by mě překvapilo, kdyby tuhle pozici řešili. To spíš budou řešit stopera. Určitě musí řešit jiné pozice, ale jako vravím, že Angelino by byl určitě nadstavba aj voči Alonsovi. Určitě obrovská nadstavba. Jo. Čiže tam mi to napadlo, nevím, kto ještě hraje na wingbackov, nemusí to být primárně ani jakože wingbacky, ale... ten Inter za mňa by mu sadol akože brutálne. Yes. Inter by bola nejlepší možná voľba, ako pokud tam zostane Conte, ako on a Hakimi. Pokud zostane Conte. Na křídlech, ty kokos, ako je pravda, že... No, tak... Hrajem ešte ten vtip, že Hakimi nebrání, nebo už ne? Môžeme. Jo, tak ako by sice Hakimi ako nebrání, ale ako inak na wingbackovi ako velice zajímavé možnosti, pravá, levá. Ako upgrade Angelino za Ashleyho Younga. To se o kousek posuneš, no. Ako fakt len trošku. Nie veľa, ale trošku. Je to tak? Tak Ashley Young mal 8 plus 11, jeho neviem kedy, to mal naposledy možno v Aston Ville. Ja si měl, to bol ten rok, kdy měl vyhrát zlatý míč Ashley Young. Zlatý míč, no. Tak. Ale nie, miesto neho to vyhral Ribery a Snyder, či kto to tam povedal. Ja aký rok, kto to bol. Má kampaň proti Youngovi celý. Je to tak? Tak on nebol populárny, on veľa filmoval, tak mu to nedali. Je to tak. Je to špatný marketing. Od trofeje nás delí jediný zápas. Mourinho verí, že Kanea udrží v Tottenhame po triumfe v ligovom pohári. Posledný... No poď. Posledný triumf Kohutov sa datuje ešte do roku 2008, keď zvihli nad hlavu ligový pohár. Od zopakovania tohto úspechu i v tejto sezóne delí už len jeden zápas. Mimochodom je to zápas proti Manchester City. To je tak akože... Detail. To je taký detail, ktorý vlastne vôbec nie je podstatný. Mourinho je preto pokojný a verí, že sa mu do druhého najlepšieho strelca klubovej histórie podarí udržať. Od zisku trofej nás delí len jediný zápas. Viem, že to nebude jednoduché, postaví sa nám do cesty tým, ktorý v tejto sezóne pravdepodobne vyhrá Premier League. Stále je to však len 90 minút. Spýtajte sa Harryho, ale som si istý, že on bude prvý, kto sa pobije o víťazstvo. Jeho zverenci majú stále šancu na úspech aj na ďalších frontoch. Prebojovali sa do 5. kola FA Cupu, v ktorom ich v stredu čaká Everton a v 16. finále Európskej ligy sa o týždeň neskôr predstavia na ihrisku rakúskeho Wolfsbergu
Tam vlastne včera vyhrali, myslím, 3-1, ak sa nemýlim. Viem, že Bale dával 1+1, ak sa nemýlim. Mm. 3-1, ak ma teda neklame pamäť. Dokonca 4-1. Mm-hmm. Čiže tam už vlastne Tottenham uspel a zjavne pôjde teda ďalej. No a pokračujem ďalej. A to je vlastne všetko. V Premier League momentálne patrí nejaké 8. či 9. Yes. miesto. Tam už sú z hry vonku, ale tá Európska liga môže byť pre nich zaujímavá aj napríklad pre Ligu majstrov. A vôbec by ma neprekvapilo, ak by sa Mourinho preorientoval práve na tú Európsku ligu. A myslím si, že keď sa pozrieme na tie týmy tam, tak nie je to niečo nehrateľné pre Tottenham. Sú tam týmy akože AS Rím, to je akože poraziteľné, Arsenal, United, to nie sú zápasy, ktoré by Mourinho nedokázal vyhrať v dvojzápase alebo vo finále na jeden zápas. Nemyslím, že je to nehrateľné. Čo sa týka toho ligového poháru, akože je to také vtipné, ale ako pre Tottenham by to bolo veľké. Viem, že ligový pohár, ale proste aspoň, že máme ten pohár a že poďme sa od toho odpichnúť. Že bola by to veľká vec. Ale uvíš, úplne som si predstavil tú situáciu, že víš, že Kane dojde za tým Mourinhom, ne? A úplne, hele, Jose, ty vole, ja neviem, ja už som tady možná, už víš, už mám ten vrchol kariéry, nebo ten vrchol v Tottenhamu za sebou. Ne, počkej, teď přijde ten moment, na ktorý si čekal celú kariéru. A on, yes, ty vole, dáme letos Premier League. A Mourinho, ne, dáme ligovej pohár. A on, yes, dej mi novou smlouvu, zůstávám do konce kariéry. Je to tak? Jo, jako nevím, no, ale jako je to, bude fakt král Kane, jestli zůstane, jako, to jako budu cenit jak svině, no, ale jako ligový pohár může být podle mě jedinou záchranou Mourinha v Tottenhamu. No to jo, jako Mourinha jo, ale si, Kane si to on a myslím, že si to aj on uvedomuje, že proste musí vyhrať trofej, aby ho tam udržali. Aby sa tam udržal, respektíve. Však sú devátý teďka, že jo? No práve. Ale zase ďalšia vec. Cez týždeň sa špekulovalo, že Mourinho tam má nejakú výkupku z tej zmluvy, že ho môžu vyhodiť za nejakú sumu. To sa nepotvrdilo. Problém je ten, že Mourinho má extrémne veľký plat. Že Levy mu tam tú zmluvu akože nadúbal poriadne. A stále má kontrakt, myslím, na 3 roky. Do 24. Ak sa nemýlim, to dostal tak dlouho, kámo, nedostal 4-letý kontrakt přece, ne? Nebo 5-letý to bolo. Tak buď do 23 alebo 24 má kontrakt a má brutálne veľký plat, čiže ak Mourinha vyhodia, tak to bude stať Levyho veľké prachy. To je podobný prípad ako Conte. Conte má tiež nezmyselnú zmluvu v Interi a Mourinho má tiež nezmyselný kontrakt v Tottenhame. Ale Conte to má zaslúžený naprosto. Jako. To, co jako dokazuje v Interu, je jako úplně boží a ať se na něj každý nadává, jak chce, tak Conte zachránil celý Inter. A Mourinho, nevím, kolko má, ale akože Conte má brutální Mourinho, nevím, či to má 15 milionů, alebo kolko ročně. Akože fakt extrém veľa peňazí. Teda by som plácal, akože keď poviem, ale prostě má veľa, určitě viac ako 10. A vlastne vyhodí ho by stálo Levyho strašne veľa. A kontrakt má do roku 23. Čo je stále mimochodom ešte 2 roky vlastne. Ne, počkej, kde si to našiel do 23? Na Transfermarkte. Tam to vidíš? Ja to tam nikde nevidím práve. Keď si rozklikneš Mourinha a dole vlastne pôjdeš do history, tak máš tam United, kedy začal, kedy skončil. No. A potom máš tam jo, vlastne, už to vidím. Expected, že dokedy tam je. Jo. Takže proste ešte 2,5 sezóny, no. Čiže to je akože veľmi pekný vyhazov pre Mourinha, ak by ho vyhodili. Ty vole, on dostal 4-letý kontrakt, jo. 4-letý kontrakt, no. To je blázen ten Levy, ty vole. Ale on by ho tam možná inak nenalákal, ale no. No práve, že vieš, že Mourinho mal svoju pozíciu, že proste musí ho tam nejako dostať, no. Ale ako dať Mourinhovi štvoročný kontrakt je akože úlet. No to jo, no. Ale zase samozrejme musíme hrať aj tú hru, aj toho manažéra, že ani ten manažer nepodpíše dvojročný kontrakt. To ne, ale ako 3-letý by dával smysl, no. Ale on, kámo, nedostal 4-letý, on dostal 4,5 roku, že on tam prišiel v novembri. No. Nie, tak 3,5 dostal kontrakt. Prišiel v novembri 19, čiže vlastne dokaučoval sezonu, bol 2020 a potom 3,5 dostal. Yes, tak to je v pohode, tak to vlastne dáva smysl. To je v pohode. Že 2,5 by nepodepsal, no. No, ale stále platí to, že proste má ešte
tam skoro 2 roky, dajme tomu, mm-hmm. a proste ten vyhadzov je strašne veľký, to by stalo, to teda možno nejakých 25 miliónov jeho vyhadzov. To je strašne veľa pre Tottenham v dnešnej situácii pandemickej. Extrém. Veľmi veľa. Stavajú nový štadión, respektíve postavili štadión, ktorý im žiaľ Bohu nevynáša peniaze. Oni tam mali zazmluvnené akože zápasy NFL, mm-hmm. a že ten štadión mal reálne akože zarábať peniaze. Jo. Že ono to nie je len investícia do toho, že máme nový štadión, ale väčšinou tie štadióny sú tak urobené, že ti proste v dlhodobom horizonte budú zarábať prachy. Jo. U Tottenhamu sa to nedieje. Tam už sa očakávali nejaké zisky a proste nedieje sa to. Nezarábajú vlastne ani na tých stupenkách, že ani to sa im nevracá. Zobrali si nejakú 800 miliónovú pôžičku, ak sa nemýlim, na Tottenham. Mm-hmm. Čiže z toho hľadiska potom ešte vyplatiť Mourinhovi 20 miliónov, potom ešte platiť hráčom, platiť ďalšiemu manažerovi a tak ďalej. No, finančne to nedáva veľký zmysel vyhadzovať zatiaľ Mourinha, no. Ja, no. Zatiaľ. Je to tak. Výkonnosť je niečo iné. Tak jo. Poslední téma, co tu máme. Alexander Pato míří do americké MLS. Téměř půl roku byl volným hráčem, brzy však znovu půjde do akce. Brazilský útočník Pato našel nové angažmá v zámořské MLS, kde bude hájet barvy Orlando City. 31-letý bývalý hráč AC Milan či Chelsea byl od srpna 2020 bez klubu, když mu po roce a půl skončila smlouva v São Paulo. Pato přišel do Milána v létě 2007 z Internacionálu za 24 milionů euro a předpovídala se mu velká budoucnost. Během necelých 6 sezon ale zůstal za očekáváním, primárně kvůli zraněním. Na San Siro zažil povedená i horší období. Slavil sice zisk Scudetta a italského superpoháru, ale postupem času začal vypadávat ze základní sestavy a klíčový podíl na tom měly pravidelné svalové problémy. Celkově odehrál 150 utkání, v nichž zaznamenal 63 branek. Pato proto v lednu 2013 přestoupil do domovského Corinthians a po 13 měsících zamířil na hostování do São Paula. Následně se dvakrát vrátil do Evropy, kde nejprve vyhořel v Chelsea a poté nenaplnil očekávání ve Villarrealu. Následně odešel do Číny. V Ázii zvládl odehrát 60 zápasů, vstřelit 36 gólů a v březnu 2019 rozvázal smlouvu, aby mohl zamířit zpátky do São Paula, kde podepsal kontrakt do konce roku 2022. Je útočník se však během srpna minulého roku dohodl s klubem na vzájemném ukončení smlouvy a nyní zkusí restartovat kariéru v Americe. Jinak další bývalý hvězdy, který byly v Americe, tak v LA Galaxy Beckham, Gerrard, Robbie Keane, Chicharito, Zlatan, v New Yorku City Lampard, Villa, Pirlo, Inter Miami, Higuain, Montreal, Drogba, Orlando City, kam vlastně teďka jde i Pato, tak tam byl Kaká, takže brazilský vazby. New York Red Bulls, Henry a DC United, Rooney. A neviem, či bolo ešte Chicago, kde bol vlastne Basty. Yes, pravda. Basty, du Fußballmeister. Deutsche Fußballmeister. Bastion. Ale čo som tak tomu Chicharitovi, že on sa vlastne vrátil do tej Chelsea na hosťovanie, odhľadal tam dva zápasy. Dva zápasy, dal jeden gól. Uh-huh. Potom išiel do Villarrealu, za nejaké 3 miliónky, tam odohral 14 zápasov v lige, dal tam 2 góly, ale teraz, hej, on tam fakt odohral v lige 14 zápasov, 2 góly a má tam nejaké 3 asistencie, no. Ale potom ho kúpil ten Tianjin, alebo ako sa to vyslovuje, Quanjin, Tianjin, proste ten čínsky klub, no. Za 18. Chápeš to? Z Villarrealu, jo? Z Villarrealu, kde dal tie góly, tak málo. V Chelsea, kde vlastne opäť nedával góly, pretože sa zranil, alebo neviem prečo tam vlastne tej Chelsea nakoniec nehral. Oni za neho potom zaplatili 18. Čiže on stal 3 milióny Villarreal, nepresadil sa tam a oni za neho zaplatili 18. politika čínska je veľmi zvláštna, akože nehnevajte sa na mňa. Kustivo, to je král. Keby dali Villarrealu 5, tak by ho pustil. Kámo, Villarreal by ho pustil zadarmo, aby mu nemusel platiť plat, že jo, jestli dal 3 góly. A oni dali 18, akože poješ si raketa. Ale akože vyplatila sa tá investícia, pretože 24 zápasov 15 gólov, mm-hmm. 23 zápasov 15 gólov, hej, mm-hmm. za 2 roky, mm-hmm. čiže... Ako dal tam 30 gólov za 44 zápasov. Mm-hmm. Jako jo, ale jenom těch 30 gólů mohl dát i zadarmo. Jako úplně v pohodě, protože oni prostě Villarreal by se o to pro chtěl zbavit, že furt je to Pato, takže by měl zajímavý plat. Jako. Jo, takže jako tak, no. Je to, já bych to přirovnal k tomu, jak se jmenoval ten borec Silva, co šel teďka do Wolves, co měl výkupku 15 a šel za 40. Jo. To je jako velká paráda, no.
Alebo ten, čo išiel Bakambu, nie? Čo mal pol roka vo Villarreale dobrého a potom bum, 40 koľko. Jo, ty pičo, hej. Bolo aký crazy, no. Kámo, nebo jako jeden stop přestupů, co si pamatuju, tak byl Jackson Martinez. Myslím, že se jmenoval Martinez. Co přestup, co v Portu byl úplný hovado, šel do Atletika, snad, já se schválně podívám přesně za kolik, abych nekecal, ale myslím, že to bylo něco okolo 50. Velmi vela. Ale počkej, kámo. A už jinak skončil kariéru v nějaké portugalské druhé lige. Aha. Ale to bylo riadné zvěra v tom Portě, já si pamätám, to všetky evropské týmy ho chceli. Yes, yes. No, teďka nemůžu najít, kurva. Jo, už mám. Skončil v Portimonense, to je klub, který hraje aktuálně nejvyšší ligu, ale myslím, že v té době Němci nehráli i druhou ligu. No, kámo, ale počkej, jo. To je jakože nejvíc paráda tohle. Jo, koukej. On dobře, za 35 ho koupilo Atletico Sporta. Že Porto, on prostě byl úplně jakože jeden z nejlepších útočníků v Evropě, že fakt sypal gól úplně neuvěřitelným způsobem. A Atletico ho koupilo jako jednu ze svých největších hvězd. Připomínám, že to je 6 let zpátky, jo? Takže prostě ty ceny byly jinde a tehdy 35 mega byl fakt jako ranec. Koupili ho za 35 mega a to bylo Atletico, který tehdy ještě prostě se jim nemohl dovolit, nebo nemohli si dovolit špatný přestup. Koupili ho za 35 mega, jo? V té úplně největší slávě. Potom za tu sezónu, co tam byl, tak dal snad... 2 góly. No ne za sezónu, kámo, tam byl jenom půl roku. Pol roka. 15 zápasů, 2 góly. Roku. Dal 2 góly, jo. Potom, co byl úplně největší hvězda, tak šel za 35. Pak dal v Atletiku za půl roku 2 góly. No a oni ho prodali v únoru, ho prodali do Číny za 42. Jakože ještě o 7 navíc. Víš, že potom, co byl úplně v prdeli, tak ještě k tomu přidali 7 mega. Ale zase tam může být to, že prostě aký mal kontrakt, hej. Tam to zase, to je to podstatné možno. Jak to myslíš, jaký měl? Akože Sporta možno odchádzal, akože mal dvojročný kontrakt, 6 za 35 a v tom Atletiku podpísal štvoročný možno. Kámo, jenom, že oni se mu potřebovali nutně zbavit, že jo? Ale že nutně v tom Atletiku. Mm, akože to určitě ano, ale možno, že ten kontrakt to způsobil právě, víš, že... Si za něho pýtali teoreticky, viacej. Jako ale kdo by kurva za ní dal takovýhle prachy, když dal 2 góly za půl roku a byl úplně jako špatný, ale úplně špatný. No Evergrande. No, právě. Jako Čína měla tu svoji éru, jako tam byli velký střelci, no. Mm-hmm. A vlastně v té Číně odohrál konec koncom iba 16 zápasů. Bol tam 2 roky. Ne, bol tam rok a pol. Bol tam... Kámo 16? Já vidím jenom 4. 16? Tak tu má 10 v lige. A jo, sorry, já koukám na góly, jo, sorry. Góly má 4, samozřejmě, tak koľko mi dal... Nemohol to tam trošku, akože nemohol tam uletieť veľmi, keď stali iba 40 miliónov. 16 zápasov, 4 góly, bol tam rok a pol, aby následne odišiel na hosťovanie toho Portimonense. No a následne tam odišiel aj zadarmo do toho Portimonense. Čiže investícia 42 miliónová, odhrala 16 zápasov, dala 4 góly, aby následne šla hosťovať do portugalskej ligy Portimonense. Myslím, že boli buď poslední, alebo aj dokonca v druhej lige. Tak sa mi to vidí. Byli v první lize. Byli v roku 2019 v prvé lize? Je, sezon, jo, oba dva. OK. Obě dvě sezóny. Ale tak byli někdy určitě nižší, protože Portimonense nie je klub, který by nám byl nějak známý. Išel tam hosťovať. Hosťačka skončila a nakonec tam šel aj tak zadarmo. Čiže výborná investícia, 42 miliónov, 4 góly, to je 10 miliónov vlastně na jeden gól. S tým, že mu platili plat, který byl podle mě na úrovni nějakých 400 tisíc určitě. Jezus, to je střela, tyhle. Kurva, mě sere, že jsem nebyl fotbalista a nešel hrát do Číny. Je to tak? Kokos, tyhle, tam si mohl udělat takový love. By som se tam držal zubami nechtami, ani panovi by som neodišel. Kokos, vole, bych byl jiný Číňan, tyhle. Měl nějaký prachy, tyhle. Tam začal jíst nudle, tyhle, a běhal. Je to tak? Kurva. Čiže velmi zajímavý příběh Jacksona Martineza. Ale asi se no jo. Ne, já si myslím, že Jacky je spokojený. Má pohodu. Je potřeba vymyslet ty přezdívky trochu, že jo. Nemůžeme to nechat jen tak. Je to tak? Takže tak, ale pro dnešek všechno. Zdravíme Jackyho, Primulu i Lindelofa. Pozdravíme na závěr. Jo, musíme pozdravit. Posíláme boštěky. Je to tak, je to tak. Vy se dějte přesně tak, jak chcete.